Ahoj, tak já vám dnes ukážu knedlíky kynuté, jak je dělám já. Jdeme na recept. Takže si připravíme 800 g polohrubé mouky, 25 g čerstvého droždí, to používám nejraději, 1 lžičku cukru zasypeme na droždí a dále si připravíme 0,5 litru mléka, takového teplejšího. Zalijeme droždí v hrníčku, zbytek mlíka si dáme stranou a počkáme, až nám vzejde kvásek. Takže takhle vypadá vzešlý kvásek, uděláme si důlek, do kterého dáme 2 lžičky soli, 1 vajíčko a přilijeme vzešlý kvásek. Dále přidáme mléko, zbytek mléka, jak jsme si připravili 0,5 litr teplého mléka a zamícháme, proděláme pořádně těsto. Já vždycky, dokud je to tekutý, tak vlastně to dělám v misce, pak když už to má nějakou formu, aby mě to nikde neteklo, tak si to vlastně vyhodím na desku stolu a prohnětu to rukama. Protože to tou vařičkou prostě neumím, jak to dělali dřív papičky. Tak já to dělám takhle a pořádně dokavať těsto vlastně není jakoby propojený a pěkný takový hladký. Mezitím si ještě dám troubu na 50 až 100 stupňů, aby byla taková předehřátá, ale jenom tak malinko. A vlastně potom tu misku s těma prodělanýma knedlíkama strčím do té vyplé zahřáté trouby. Dám na to takhle jakoby potravinovou folii a strčím to do té trouby a nechám kynout hodinu. Tak, takhle už to vypadá, když knedlíky jsou vykynuté po hodince. Takže si je vyndáme z misky. Já si takhle vždycky namočím ještě vařičku do mouky, aby se mi to nelepilo. Pěkně v obědu celé to těsto, aby se mi pěkně vyklopilo a nezůstalo v misce, aby miska byla čistá. Tak, rozdělím si to na 2 knedlíky, jsou takový větší, můžete klidně udělat 4, udělám si takový šlejšky, jak vidíte. A aby se mi moc neroztahovaly, tak tam vždycky ze strany strčím prstík, to jsem viděla v televizi někde, Kluci v akci, myslím, že to ukazovali, tak od té doby to dělám a mají takový lepší tvar. Dám do ošatky a zpátky do té trouby, která je ještě lehce zahřátá. Udělám 2. knedlík a taky ho strčím zpátky do té trouby. Já dělám knedlíky v páře, takže mám připravený takhle pečící papír, na který si to položím. Musí tam být místo trošku v tom pečícím papíře. Skřípečkem skřípnu a strčím taky do trouby. Tady už si připravuju vlastně hrnec, do kterého si dám pařáček, zaleju vodou a dám potom na plotnu, aby začala vařit. Knedlíky v té troubě nechávám asi tak 30 minut. Po 30 minutě je vyndávám. Vypadají takhle úžasně. A strkám je vlastně do toho hrnce, kde už mi ta voda vaří. Což teďko uvidíte za malou chviličku. Tak, tady už to vaří. Klidně té vody může být malinko víc. Nedělám je ve vodě, že by tam plavaly, protože s tím nemám dobrý zkušenosti. Tady tohle se mi osvědčilo a jinak už je nedělám. Strčím, přikraju puklicí a nechávám 25 minut, protože jsou docela velký. Takže já to dělám takto. Po 25 minutách vytahuju knedlík, udělám si do něj hned několik dírek špejlí, což hned uvidíte. Takže takhle 3 dírky a beru si podběrák a vytahuju vlastně knedlík ven. Takže si ho vytáhneme a dáme hned další knedlík, který máme zase v troubě, vytáhnu, skřipeček dám pryč, takhle vypadá, přikraju a 25 minut. První si zatím nakrájíme, aby jsme si ukázali, takže takhle.
Mám klasickou nit, nějakou režnou, černou. Vždycky mám takhle na straně. Tak, a takhle vypadá knedlíček. A my dneska máme k obědu svíčkovou, takže tady nandavám takovou menší porci. A už vyndávám další knedlík po 25 minutách. Propíchám špejlí a vyndávám. Ten už krájet nebudu, protože si ho necháme na další den. Takže takhle vypadá. Super. Pokud se vám recept líbil, dejte like, odběr, sdílejte, pište komentáře. Já vám děkuji za shlídnutí tohoto videa a mějte se krásně. Ahoj!